Dobrý den, dnes se podíváme, jak by mohly vypadat budoucí prezidentské volby. Co pobavilo Karla Janečka a na co myslí Petr Pavel při plnění salámu. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. A pojďme rovnou na krátký přehled zpráv. Majitel Facebooku propustí přes 11 000 lidí. Důvodem jsou rostoucí náklady a slabší zájem inzerentů. Mark Zuckerberg se inspiroval Elonem Maskem a šel protřídit své legie zaměstnanců. Oba ty důvody dávají smysl, rostoucí náklady v současnosti drtí úplně všechny. A vzhledem k věkovému profilu dnešních uživatelů Facebooku, tam mohou úspěšně inzerovat akorát tak výrobci, zubních protéz a pudinku. Zelenský dostal od Šona Pena Oscara. Ano, Oscar trůní v Kijevě a Volodymyru Zelenskému patří naše gratulace. Ocenění je to skutečně zasloužené, jelikož takhle dobře nacistu ještě nikdy žádný žid nestvárnil. Seniorka na Slovensku dala věřitelkám do kávět, dostala 25 let. Tenhle článek doporučuji uschovat a používat kdykoliv vám nějaký otravný houbař bude zase tvrdit, že babky nejsou jedovaté. A pojďme na hlavní zprávu. Včera jsme se opět o něco přiblížili lednovým hádkám s rodinou a sousedy. V úterý odpoledne totiž vypršela lhůta, do které mohli kandidáti odevzdat svoje přihlášky do prezidentských voleb. Celkem 21 lidí má zájem získat prezidentský úřad. Ve čtyři odpoledne uplynula lhůta na podání kandidátních listin. Podle ministerstva vnitra, které je přijímalo, to už teď vypadá, že část dokumentů nesplní všechny zákonné podmínky. Na Náměstek ministra očekává, že úspěšnost při registraci kandidátů bude obdobná jako v případě předešlého hlasování o hlavě státu. Před pěti lety bylo uchazečů 20, definitivně zaregistrovaných pak 9. Je to tak, někdo další už na ten seznam nepřibude. Kandidátů je sice 21, ale reálně to nejspíš vyhraje jeden z těchto 12 lidí. Čemuž odpovídají i sáskové kurzy, podle kterých mají největší šanci Pavel, Nerudová a Babiš. Ale pokud máte hráčského ducha, tak jste možná vsadili na nějakého outsidera. Abecedně posledním známým uchazečem, který přinesl podpisy, je Pavel Zítko. Dřív provozoval restauraci. Ve veřejném prostoru se začal objevovat jako aktivista během covidové pandemie. Že někdo Zítka nezná, no tak to je právě proto, aby ho poznal, aby měl dva měsíce šanci říct v médiích pravdu. Ano, Pavel Zítko má konečně šanci říct v médiích pravdu. A ta pravda je, že by sourozenci neměli mít děti. Ale všechna čest Michalu Kubalovi, že to dokázal přečíst s vážnou tváří. Takže kámo, jednička s vězdičkou. A jak řekl už v tom videu, i Zítko se účastnil důležitého milníku v kampani, tedy odevzdávání podpisových listin. Včera totiž nastala oblíbená chvíle každého prezidentského kandidáta. I když nevyhrajete, tak máte pořád možnost dorazit na ministerstvo vnitra s hromadami krabic s petičními archy a vyfotit se u toho. Je to jedna z mála opravdu příjemných pozitivních chvil v politickém životě. Něco jako když můžete otevřít novou stavbu pomocí bizarně velkých nůžek. Každý kandidát potřebuje buď 10 podpisů od senátorů, 20 od poslanců nebo 50 tisíc od občanů. A třeba právě Zítko byl podle svých slov hodně úspěšný. Pavel Zítko uvedl, že se mu přes 50 tisíc podpisů podařilo získat během 8 dnů. No, něco mi říká, že to úplně nebude pravda. Nejsem si totiž jistý, že 50 000 podpisů za 8 dní sehnal člověk, jehož voličská základna se stěží počkrábla pod rozvodové papíry. I někteří další kandidáti ale při předávání podpisů působili nesvéprávně, jako třeba autističtější Elon Musk, Čili Karel Janeček. Ten dokázal nemožné a včera za sebe vysypal ještě větší kraviny než zítko. Janeček je totiž vykuřovací svíčka v lidské podobě, takže tam reportérům hodil tohle. Já si přál aspoň 60 tisíc, aby byla dostatečná rezerva, ale 73 je 21. prvočíslo, takže je to i symbolicky naprosto fascinující. Pokud jste až doteď neměli dost důvodů, proč Janečka nevolit, tak tohle by mohl být konečně ten, který vás přesvědčí. Tohle je člověk, který by jmenoval ústavní soudce podle toho, které prvočíslo se mu v metaverzu zjevilo za pomoci LSD. A to nebylo to jediné, co z Janečka včera vypadlo. Tenhle člověk totiž komunikoval stylem 14-letého šprta, který se snaží rozesmát holku, na matematické olympiádě. Jsem přesvědčen, že moje šance jsou větší než zlatý řez pí, neboli odmocnina z pěti minus 1 to celé lomeno dvěma. Hele, já samozřejmě chápu, že drogy a peníze jsou super kombinace, už protože jinak by byl Vlx Wall Street v podstatě velice nudný film. Ale ve chvíli, kdy začne kandidát házet forky o rovnicích, tak je možná čas zařadit zpátečku a hodit to někomu jinému. Pojďme si radši na chvíli spravit chuť a zaměřit se na lehce své právnějšího kandidáta. Středula se chlubil 62 tisíci podpisy občanů, předal pak jen 11 od senátorů. Už je v odboru Josef Středula, alias Andrej Babiš bez peněz, odevzdal svoje archy. A i když tvrdil, že o podpisy podpořilo dostatečně velké množství obyvatelstva, tak odevzdal jenom ty od senátorů. A 11 je o dost mý než 62 tisíc. Což by Karel Janeček určitě nějak skvěle a vtipně okomentoval. Ale středlo i tak využil parádní příležitosti a rozhovor poskytl před vlastní hromadou krabic. Dostal jsem se do úplně unikátní situace, že mám dokonce dvě splněné podmínky. Ta první jsou podpisy občanů a také podpisy zákonodárců, v tomto případě senátorů obou případech je to nad ten limit, který je dán nad 50 tisíc, ale taky nad eh, 10 senátorů. To je hrozně hezký, ale stejně nakonec odevzdali jenom 11 senátorských podpisů, což znamená, že i kdyby každému z nich dal vlastní A4, tak v každé z těch krabic leží průměrně necelé dva papírky. <laughs> Zatím to vypadá, že vůbec nejúspěšnější byla ve sběru občanských podpisů Danuše Nerudova. Ta říká, že po odečtení chybných autogramů jich má přes 82 tisíc. Nerudové se ostatně posledních pár dní celkem dařilo. V pondělí ještě dostala příjemný dáreček. Danuši Nerudové přistálo v pondělí na transparentním účtu pro prezidentskou kampaň 5 milionů korun. Podle hospodářských novin, které na to upozornili, jde o největší dar letošní kampaně. A kdo že Nerudové tyhle peníze poslal? No, vzhledem k tomu, že se jedná o celkem liberální kandidátku, tak pravděpodobně Soroš nebo nějaká židovská klika. Bohužel pro vlastence ty peníze přišly z daleko nudnějšího zdroje. Konkrétně od majitele drogerie Teta. Nejvíc peněz má ale na transparentním účtu pořád Petr Pavel a nejmín zase český budha Lumír Láska, který nahrabal sotva existenční minimum, ze kterého si ještě kilo poslal sám. Generál Pavel už taky odevzdal přes 80 tisíc podpisů a jak říká, musel se pořádně snažit. A zvládli jsme to vlastními silami. Za poslední dva měsíce jsme přitom urazili více než 6 tisíc kilometrů, navštívil jsem všech 14 krajů, osobně sbíral podpisy celkem v 51 městech a městečkách. A vedl stovky rozhovo rozhovorů s vámi občany. Vypadá to, že Petr Pavel nic neponechal náhodě a sjezdil celé Česko. Neskončilo to ale ani malými městy. Pavel totiž v posledních dnech vyrazil i na venkov. Někteří voliči ho totiž pořád mají za městského kandidáta. A ten se tak sebral a šel svoji agendu vysvětlovat senátorce Zvertek Hamplové. Mimochodem, z Pavlových cest po českých vesnicích vznikly i další parádní fotografie. Třeba tahle, ta na které údajně v masokombinátu osobně plní střívko turistickým salámem. <laughs> Což je fajn, že si generál zkusil práci obyčejného lidu. Ale flashbacky jsou prasárna. Vzhledem k vojenské minulosti měl bez tak co dělat, aby ten turisták nemrsknul do nepřátelského zákopu. Pavlův bojový výcvik se teď celkově dostává trošku víc do popředí. Bývalý předseda vojenského výboru na to teď třeba přišel s dost zajímavým návrhem, jak Babiše porazit. Pojďme dát lidem možnost porovnat v přímé debatě naše zkušenosti s řešením krizí. Vyzývám vás na duel. Přesně tak, duel! Upřímně, to by byl asi nejzábavnější způsob, jakým pořádat prezidentské volby. Prostě souboj. OK, v prvním kole demokracie ale pak už na hradě usedne ten, který bude rychleji tasit revolver. Tam by ale Babišovi šance byly dost malé, takže i on šel radši odevzdat svoje podpisy. Andrej Babiš sem zamířil už minulý týden a to s podpisy poslanců klubu Hnutí Ano. O post nejvyššího ústavního činitele se chce ucházet i s ohledem na zkušenosti z role premiéra. No, to se asi dalo čekat, že Babiš nazbírá dost podpisů v poslaneckém klubu vlastního Hnutí. Ono totiž nepodpořit Babiše při kandidatuře je pro poslance ano něco jako účastnice interpelací v severokorejském parlamentu. Mimochodem, Babiš se nenechal zahambit a s domácím skotem se vyfotil taky. Ale jak už jsme zvyklí u kosteleckých uzenin, i tahle kráva je jenom nejedla náhražka. Teď se ty podpisové listiny budou ještě kontrolovat, ale tak jako tak se můžete cítit dobře, že jste tím odvedli svoji občanskou povinnost, pokud jste je podepsali. Teď už se jen pár týdnů počkáme, a podle toho, kdo vyhraje, může váš další podpis figurovat na imigrační listině v dost vzdálené zemi. Počkejte, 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 nikam nechoďte, máme toho pro vás! Mnohem víc. A to i tady na YouTube. Jo, třeba tohle video je super. Tohle taky určitě. A tohle taky určitě. No a vždycky mají premiéru po 18. hodině u nás na MOL TV. Takže nás nezapomeňte odbírat. A to jak tady na YouTube, tak na MOL TV. Tak a to je všechno. A dávejte na sebe pozor.